Dobrý den, vážení a milí diváci, opět vás vítáme u vaší oblíbené talk show Daněk Janě. Ahoj Jani. Ahoj Radku, dobrý den. Dnešním tématem bude konsolidační balíček a podíváme se na něj ze dvou úhlů. Jeden pohled bude z DPH a druhý pohled bude z pohledu daně z příjmu. Jani, můžeš prosím zmínit to nejdůležitější? Tak asi nejdůležitějším bodem v konsolidačním balíčku, který vlastně vyvolal hodně diskuzí a dotazů na sociálních sítích, respektive na druhém místě. Na prvním místě jsou ty dohody o provedení práce a na tom druhém místě je pořízení vozidla, které vlastně od 1.1.2024 bude zatíženo limitem, a to je 2 miliony korun. A tenhle ten limit se vztahuje jak pro DPH, tak pro daň z příjmu. To znamená, pokud byste si po 1.1.2024 pořídili osobní vůz do firmy, pozor, osobní, netýká se to nákladních vozů, autobusů, traktorů a podobně, tak byste v tomhletom případě si mohli DPH uplatnit pouze do limitu toho té ceny vozu 2 miliony korun. Takže když byste si pořídili vozidlo za 3,5 milionu bez DPH, takže DPH si uplatníte pouze k těm 2 milionům. A z hlediska odepisování cenu vozu byste odepsali zase jenom do 2 milionů. To znamená, i když vozidlo stálo 3,5, tak budete odepisovat ty 2 miliony. To znamená, do nákladů postupně, třeba pokud byste odepisovali daňově těch 5 let, nebude to elektrovůz, od 1.1. už nevyužijete ty mimořádné odpisy pro benzínové vozy, tak budete odepisovat 5 let, ale odepíšete jenom do částky 2 miliony korun. A tak mě napadá, když třeba to platí od příštího roku a já budu mít objednávku na automobil tento rok, když budeš mít objednávku na automobil tento rok a budeš mít zaplacenou fakturu, tak si trošku ušetřil jako chytrá horákyně, protože když vlastně v letošním roce zaplatíte zálohu na to vozidlo, bez ohledu na výši té zálohy, to vůbec nehraje roli. Takže když budete kupovat příští rok vozidlo za 4 miliony a zaplatíte teď zálohu 50 tisíc a to vozidlo vám bude dodáno třeba v červnu příštího roku 2024, tak z hlediska DPH, protože jste letos zaplatili zálohu, tak si uplatníte DPH z celé ceny vozu. To znamená, opravdu prostě z těch třeba 3,5 milionů. A pokud byste, ale to, protože to vozidlo bude dodáno příští rok, tak už zase ta podmínka pro to odepisování, tak bude platit ty 2 miliony, to znamená v tomhletom případě budete mít ten režim pro DPH vyřešený, tady uplatňuji z celé částky, ale z hlediska daně z příjmu si uplatníte vlastně ten odpis zase jenom jako do těch 2 milionů. A můžeme udělat něco ještě pro to, aby jsme si ten odpis mohli nějak... Můžete, když by opravdu ve vašem případě třeba to vozidlo jste kupovali, nebo jste kupovali více vozidel a třeba při těch kalkulacích jste i počítali s tím, že to celé půjde do nákladů a pořizujete si vozidlo za 4 miliony a ta daň z těch 2 milionů je poměrně jakoby vysoká částka, tak můžete udělat jedno opatření a to je to změnit účetní období. Ty firmy, které už ho mají změněné, že jste třeba firma, která funguje od června do června, to znamená váš účetní rok je od 1.7.2023 do 6.2024 například a v letošním roce si zaplatíte zálohu na ten vůz a vozidlo bude dodáno v květnu v příštím roce, tak vy v tomhletom případě, protože to účetní období nezačalo 1.1.2024, tak vlastně si uplatníte to DPH, to, co jsme zmiňovali a vysvětlovali před chvílí, ale v tomhletom případě si uplatníte i ten odpis z celé té ceny pořizovací. Takže v případě, že jste v téhleté situaci a máte klasický účetní období od 1.1. do 31.12., tak to, co můžete udělat, tak oznámit správci daně, že vaše účetní období pro rok 2023 bude trvat tedy ne od 1.1. do 31.12., ale třeba do 30.6.2024. A pokud vlastně to vozidlo bude dodáno do konce toho prodlouženého účetního období, tak v tomhletom případě i odepisovat budete z té vyšší částky. Já si myslím, že to jsou pro některé z vás zásadní a cenné informace. Já ti za ně děkuji, Jani. A s vámi, diváky, se budeme opět těšit příště na viděnou. Na viděnou.